Hmm. Chtěl bych se trošku vrátit ještě do historie, právě když jsme zmínili jako tu mobilizaci už několikrát, Československo má unikátní příklad právě z tohoto oboru a ukázalo a ne jednou to, že to jde. Jo? Ať hmm. už se bavíme o částečné mobilizaci v květnu 1938 hmm. nebo úplné v září 1938. To nadšení těch chlapů v té době a ta připravenost těch chlapů v té době je něco, co nám opravdu může závidět celý svět. Mm -hmm. Může si pustit vyprávění lidí, kteří to zažili a ti ti řeknou, že oni tam chtěli, oni čekali, Jasný. oni čekali na Jasný. to, až prezident vydá rozkaz, aby mohli jít. Jasný. Oni, jakmile to vyšlo v novinách, okamžitě letěli. Mm -hmm. Během velmi krátké doby nastoupila drtivá většina Čechů, Slováků, Gukvarů. To, že Němci a Maďaři nenastoupili, to jako nikoho nepřekvapuje. Ale. Moje pointa je taková, když se před po, podíváš, co vlastně všechno ty kluky do té doby, do toho věku jich 18 let připravoval, ne. ať už to byly organizace jako Sokol nebo Scout, ne. do ne. kterých, když člověk nepatřil, tak už to bylo jako divné, že jo, prostě to byly velké hnutí, které združovali mládež, ne. dávali jim nějaké, Základní hodnoty svobody. Uh -huh. Brál bych to takové, to, že to bylo fakt odraz toho, co, byla i, co byly i spojené státy v té době. Uh -huh. jo, dejme tomu v těch uh -huh. 20. letech nebo na začátku toho, že ty role byly předem dané. Ty jako uh -huh. kluk musíš dělat tohle, ty jako holčička děláš tohle a dohromady umíme tohle a tím uh -huh. pádem žijeme a existujeme. Přece v té době uh -huh. my jako Češi jsme to uměli. Měli jsme infrastrukturu na to udělanou když byla potřeba zvýšená obrana republiky, tak se veškeré prostředky dali na výstavbu opevnění, kde se zaměstnali hmm. čeští lidi, české firmy, zvedlo, zvedla se ekonomika, hmm. díky tomu se lidi dokázali dostat lépe z ekonomické krize, protože najednou byla práce. My přece řekni, že Česká republika v dnešní době není schopná strhnout všechny dotace různým politickým neziskovkám, které jsou úplně k ničemu. dotace na školy, které vychovávají naprosto nepotřebné lidi. Prostě podkopávají tyhle ty no, neziskovky. Víš, že, že argument, že na to nemáme peníze, mm. lidi, máme takové daně. Na každý mm. rohlík, na každý litr benzínu, na no, každou žvíkačku, no. všechno, co si koupíš. Daně z nemovitosti. ze všeho pořád platíš daně a nikde to nevidíš. My mm. řekni, že pokud by jako, tam nepřišli lidi, kteří by řekli OK. My prostě, když pojedeme tímhle směrem, tak jako stáru už ani nebudeme existovat. Hmm. Tak hmm. jako pojďme udělat nějaké investice do toho. Na tom se zaměstnají české firmy, české ruce, hmm. český lidi. My řekni, že tohle samotné už by nebylo v prospěch té země. Rozhodně. Hele, já jsem třeba rozhodně zastáncem toho, že jsme měli bojovat jo, v, 38. nebo 9. Jo, takový ty kalkulace, no, jo, jak, rych, 8, jak, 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 rychle, v 8, v 8 no, no, 9, je, jak rychle bydou to už tam už, tam no, už to bylo úplně. To to bylo Ale uh, prostě takový ty kalkulace, jak rychle jako, jo, a, za jakých těch by nás, by nás prostě Němci zmasakrovali, mm -hmm. to, to není, to, o, tom to ano, není. Ano. o tom to vůbec není, o tom to vůbec není. Bojovat se mělo rozhodně, ano, a armáda tam od toho byla, jak říkáš, nejen ta profesionální armáda byla připravená, ale i ty ano, dobrovolníci ano. by byli ochotní to udělat. A byla On to zrada byli. od politického vedení, který prostě, který prostě řekli, že ne. Hmm. A to, mi, to někomu beru z úst, teďka, uh, jo, není to moje vlastní myšlenka, ne, nespojenu si na autora, uh, jde o to, že když potom by byly ztráty uh, primárně na těch vojácích, tak by to šlo průběžně tou společností. To znamená, nejvíc by umírali vojíni, to znamená dělníci a, a obyčejní zemědělci a tak dále. A potom ty nějaký ty důstojníci, těch už je zase méně v té armádě, tak bych jich zase umřelo poměrně, kolik těch v těch společnosti je. Jenže když se zdáš bez boje a přijedou, přijedou náckové, anebo třeba, jak to dělali v Jižním Větnamu komunisti, tak ti vyvraždějí inteligenci a vůdčí osobnosti toho národa. Ne. Kněze, doktory, učitelé. A zbyde ti jenom ta ne, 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 ne. relativně jednodušejíc kontrolovatelná uh, uh, část, uh, část obyvatel. Hmm který kolikrát někdy mají, jo, takhle v naší zdegenerované společnosti kolikrát už jo, dělníci a obyčejní zemědělci mají víc selského a zdravého rozumu než dneska dne, marxistickýma školama zdegenerovaná takzvaná zdegenerovaná elita. Jo. Ono to jde dneska, dneska už to napříč společností, jo, že že ty psychologické operace, co na nás jedou, prostě kolik lidí, to, kolik lidí tomu v pořád věří. Ale, ale, co chci říct, takže potom ten, jak jsme se o tom bavili minule, jo, co nevyvraždili, to, co mělo vztah ke státu, vztah k vlasti, vztah ke svobodě, tak to vyvraždili náckové a co nevraždili náckové, vyvraždili komunisti. Nebude takže tam útek, potom z, zůstali převážně, a zbytek útek za svobodou, takže tam převážně zůstali lidi, kteří byli ochotní se sklonit a prostě žít v totalitě. Hmm. Takže uh, už jenom z tohohle hlediska by ten uh, odpor a ten boj měl zásadní hmm. efekt pro Uh, morálku národa jako takovýho. Jo. A pro nějakou, a tím se potýkáme celou dobu, je, to určitě slyšel taky, a teď ta naše armáda stejně nikdy nebojuje, tak už bychom jí dávali prachy a ty, jo, a, ty a ty, gumy a tak dále. Tím jsem se jako, jo, v posledních yes, desítkách jo. letech jako potýkali s tímhle názorem, protože lidi si buď pamatovali tu nefunkční bolševickou armádu jo, a pak vždycky připomněli, no v 68. nám byli k hovnu jo, a, a v 48. nám byli k hovnu, v 38. nám byli k hovnu, tak proč by vlastně ty vojáky jako měli vlastně mm -hmm. k ním mít Stácha, nebo nějakým způsobem jako, jo, jako, jako národ prostě, jo, jim platit dvě platy, takže, takže to švejkovství je zloho. No. Mm, jasně <laughs> no. Víš, já to prostě, se na to snažím vždycky na tyhle ty události dívat očima té doby. Jo. V té době ti kluci chtěli tu zem bránit a mm. myslím mm. si, že tahle ta touha dokáže i přebít určitou, jako, dejme tomu, buď technologickou, nebo dejme tomu početní převahu, už jenom tím, jo, že ty jo. opravdu tam seš a víš, mhm. že o to kulmetu prostě nepůjdeš, mhm. dokud, tě, dokud tě nedostanou. Jasně. Protože ty víš, že tvůj táta byl legionář, víš, že Řekl prostě v 16-18 letech dědovi, že že prostě jdu bojovat nebo jim neřek nic. Mm -hmm. A ty nemůžeš, jako kdyby svoji vlastní rodinu zahambit tím, že bys byl zbabělec, mm -hmm. nebo že bys řekl, že tu republiku bránit nemůžeš. Jo. Takže v té době tam je více proměných, které do toho přesně, musíme dát. Hlavně přesně, německá armáda v roce 1938 byla jiná než tak, ta, která byla stála vlastně. před branami Stalingradu. Určitě. Jo, a určitě. určitě. by to nedopadlo, jako že jsme zvítězili a porazili Německo a dojeli vítězně do Berlína, mm -hmm. ale. Každý člověk, kdo někdy stál na linii opevnění, musí uznat, že na tu dobu i na dnešní dobu hmm. je to neuvěřitelný technologický zázrak, hmm. který postavili naše ruce a naše hlavy. Hmm. Hmm. Naprosto primitivními prostředky, hmm. všechno ručně, je jedno, jestli rubali skálu nebo betonovali za 14 dní objekt, který dneska by byl problém udělat, kdyby tam jezdili domíchávače jeden hmm. za druhým, a hmm. oni to tam míchali ručně. To hmm. z, jako, a ještě za takovou neuvěřitelně krátkou dobu v řádech týdnů a určité úseky v řádech měsíců, tak i když nebyla spousta těch objektů vůbec ani dobudována nebo dozbrojená, tak si myslím, že ti chlapi, kteří tam byli nasazeni na té linii, by to určitě nedali zadarmo. Určitě. Jako určitě by to jo. nedali zadarmo. Jo. A asi by jich tam i zemřelo víc, ale jak říkáš, ten dopad na tu inteligenci, na to množství generálů, kteří byli popraveni, hmm. na to množství lidí, kteří byli ochotní bojovat na se spoustu lékařů, kteří poskytovali tomu odboji zázemí, protože ty nemůžeš fungovat, když jsi nemocný. Jo? A kdo tě ošetří a neudá tě? To je, jo? Tohle jsou všechno věci, které Čechoslováci jako dokázali. Můžeme na ně být fakt hrdí a odsouvat to někde, tohle tohleto téma, že, že bojáci jsou nějaké gumy, Ti vojáci hmm. jsou jedni z nejdůležitějších. To je, to, to je jedna z nejdůležitějších součástí té společnosti. To, hmm. že většinu dobů doby ta složka státu jakože spí, hmm. a, myslí, hmm. a ty si myslíš, že oni nic nedělají, hmm. no to je dobře. Ty nechceš, <laughs> aby jsi žil ve společnosti, jo. kde ty vojáky jo. musíš mít kolem sebe. Jo. Ale zároveň musíš je mít, aby dokázali zajišťovat chod toho státu, když je to třeba. A to jo. můžou být fakt odpovodní po cokoliv. Ti chlapi prostě naopak musí být co nejtvrdší, co nejlepší cvičení, co nejlepší vybavení, a když ho nepoužívají, no fajn, super, to jo, znamená, jo. že je klid prostě. Vzory táhnou, jo. Takže když e, národ vidí, že politický vedení se na to vysere, jo. E, vojenské vedení se na to vysere, a ty vojáci, i když sami prostě nechtějí, tak jsou prostě dostanou rozkaz a nesmí střílet, a nebo ano. jsou stažený. Ano. tak co si potom logicky, logicky, smutně řekne většina národa? No, tak když ty, který jsou za to cvičený a placený, aby nás bránili, se na to vysrali. Tak já se na to taky vyseru. A budu hajlovat s náckama a potom budu, jo, potom budu jo, práskat komunistům. Šátkem, no. jo. Prostě uh, dobrý vzory táhnou. Mm -hmm. A prostě, jo. Ano, výsledek ano. není. Když jde o boj za svobodu, výsledek není, jako výsledek není důležitý. Uh -huh. Ale důležitý je se na to nevysrat. Ano. Pro budoucí generace. důležitý se na to nevysrat. Uh -huh. Podívej se na Poláky, mimochodem, jo, když budou o tom. Tak. Oni jsou hrdí. no? Jo? Oni jsou prostě hrdí tím, že oni jsou Poláci, že se prostě nevzdávají. A... Taky muselo být jasný. Jako že to asi nebude, jasně, že taky asi nedejd do Berlína na těch koních. Že jo? Jasně. Jo. Jasně. No. jasně no. Ale o to vůbec nejde. To je přesně, to je druhé. Oni naopak kámo kladli extrémně hrdinský odpor no, a i když vlastně sověti z druhé strany, začali masakrovat, tak jasný, už to bylo jasný, no, ale jako oni fakt se no, oni se nevzdávali no, a dokázali no, je i to, jaké povstání byli schopni udělat, a už dejme tomu v ve Varšavském getu nebo potom Varšavské povstání. To jsou prostě to jsou lidi, které, když si to potom čteš, a co vlastně příslušníci to odle etnika dokázali, když jim bylo třeba 16, 17 mm -hmm, let, mm -hmm. že fakt jako se nenechali srát na hlavu, tak jo. fakt jako velký respekt, jo, a právě čím víc těhle lidí máme nebo známe, tak tím lepší je to i pro toho samotného ducha toho národa, když jim je blbě, jo, protože ty blaniští rytíři nejsou někde v té hoře, to jsme my, prostě, jo, že to Češi se umí postavit, když je fakt jako špatně, tak se musí postavit, ale ne, když je systematicky degeneruješ do bodu, kdy už to není možné. Ale jedna taková taky Tohle, ta nehezká česká specifika rozháranou vnitřní. Jasne. To tam za té první republiky bylo taky hrozně moc. Věle. A třeba, jak říkáš, tady o těch opevněních. Já vím, že tam byly jakoby dva názorový proudy protichůdný. Jedni, neřeknu ti ty jména těch generálů, jedni chtěli právě co, něco jako mažinotovou linii a druhý říkali, to už je dneska zastaralý, my potřebujeme mobilní jednotky, s kterými budu rychle manipulovat z jedné části jo, fronty na druhou, takže chtěli motorizovat a, a, tak dále. Takže mezi tím se tak jako hádali, na, jo, na jedno se dávalo peníze, na druhý ne a tak dále. No ale nejhorší prostě bylo potom, to sociálního vedení nahoře. Roz, no, no politické rozhodnutí. No. Jako ono, třeba v České krajině oba dva důvody za mě mají, mají určitě opodstatnění, protože ty můžeš určitě opevnit. Celé krkonoše a můžeš opevnit prostě Beskydy, jeseníky a jo, opavsko vybudovat tam těžké opevnění na místech, kde je to potřeba, nebo na místech, kde a, je třeba rovina. Kde se to, no, no. jo, a, Takže ale potřebuješ nějaký ale Ale potřebuješ taky, no. přesně jako manévrovat s těma jednotkama, no. kdekoliv. Takže určitě oba dva podle v rámci terénu to určitě mám opodstatnění. Já jsem mm. viděl, teď jsem byl konečně i v Bratislavě jsem se byl podívat na opevnění na, na a byl jsem extrémně spokojen s tím, jakým způsobem to tam nadšenci opravuje. Mm. Hmm. dokonce tam máš i vlastně vstupní jako kdyby vstupní záterasy do jako kdyby do republiky víš jak jo, měl jsi jo, prostě jo, betonové jist, patky přes to závora hmm. vedle toho máš i vybudované vlastně ukázky jak rozsocháčů, tak potom těch kolejnic, co jsou vlastně v tom, v tom um, zabetonované, hmm. když se potom dívá, že vlastně tenhle ten ta Ostraha byla kolem celé republiky hmm, a ještě hmm. to bylo prošpikované lehkým, středním, těžkým opevněním nebo pevnostma. Ty vole, já bych fakt nechtěl stát v tom palem neměj, hmm, a myslet hmm. si, že to projdu jako <laughs> za. A hlavně, jo. i když si ve ta technologická jako sofistikovanost těch objektů, <laughs> že ani. Že vlastně nejdou přímým zásahem ohrozit střílny, mm -hmm. že se vždycky střílí prostě tak, že jeden bunker kryje druhý. Že neexistovaly bomby, se které bys dokázal schodit mm -hmm. na strop, aby ho propálil dovnitř, mm -hmm. jo? protože je to tak kvalitní beton, jo, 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 jo. který se ani po stoletech nerozpadne a míchají to mm -hmm. v, v ruce jako rukama monolit. Jo? Mm -hmm. to, nebo že tam máš v těch. Dělostřelských tvrzí, že tam máš záchody prostě ze splachovací, jasně, jasně. Jo, že tam jezdí mm -hmm. v, jako železniční doprava, mm -hmm, že můžeš mm -hmm. posouvat vozíky s věcma, mm -hmm. že můžeš střílet, i když je jenom zakouřený celý ten prostor a ty nic nevidíš tak podle nákresové mapy a jo, podle jo, jako jo, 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 toho, co ti říkají telefonem, že můžeš střílet, mm -hmm. i když nic nevidíš. Jasně, jasně. Kámo, tohle mm -hmm. jsou takové věci, které v té době co prostě nikdo neměl. Takže mm, mm. ti lidi nejsou hloupí. Oni mm. akorát potřebují být nějakým způsobem vedení a musí být vedení tím správným směrem, protože potom dokážou se postarat nejen o sebe, ale i mm. ty druhé. jo. Mm. Ale když dneska fakt jako každý druhý, je nezodpovědný, prostě, že někomu něco svěříš na to úplně vysere ani nepřijde. Mm. Prostě nevidí v tom ten vyšší princip, tak jak mm. to potom chceš dotáhnout. Právě si třeba i jenom, když se bavíme o obraně státu, nebo třeba i o zapojení ženské uh, části populace to nejen, že te potřebuju aspoň třeba řidiče, který si bude pamatovat, jak před pár lety teda řídil konkrétní vojenský nákladák a doveze mi teda jo, nějakou, nějakou, nějaký logistický konvoj někam k mým bojujícím jednotkám. Ale kolik budu mít najednou, jak budu mít přetížený zdravotní systém a evakuaci zraněných, když tam budu mít nějaký i třeba naše jo, vnitřní uprchlíky a budu tam mít lidi, prostě budu pro ně potřebovat, aby nezmrzli, postavit ano. někde jo, nějaký dočasný ubikace a budu tam jim muset dát první pomoc a tak dále. Na tohle prostě potřebuji hromadu, hromadu personálu, který mi prostě bude dělat i věci typu vysloveně jenom organizační. Jo když se ti, když ti jo, prostě rozstřelej panelák, tak prostě, když ho ty lidi stihli utíct, tak jako kam jedám, co s nimi budu dělat, jak je tam odvezu, jo? kdo, se, oni, kdo jim dá první pomoc, kdo jim dá jídlo, jo? kdo jim dá ubytování a tak dále. Takže takovýhle, uh, tak, i takovýhle činnosti ten, na ten stát potom bude potřebovat hromadu lidí. Že? Pravda. No. To, co jsi tady popsal, vrací se mi fotky fakt z toho 38. když vidíš, jak ti Čechoslováci se musí vystěhovat z toho pohraničního pevnění, hmm. po z toho pohraniční oblasti. A ty vidíš fakt, jako ti, co jsou šťastnější, tak alespoň jedou na povoze. Jo, jo. Ti méně šťastní, co mají, aspoň ten povoz jdou vedle něho a ten zbytek nese věci a jdou prostě jo. někam a neví kam. A všem doporučuju seriál Vlak dětství a naděje, kdy paní Helena Ružičková společně se Stanislavem Zindulkou a jejich dcerou jedou jako posledním vlakem uplatili průvodčího, aby je dal do posledního vlaku, mm. který bude vyjíždět směrem jako do vnitrozemí. Mm. A tam je taková scéna, kdy oni jako jedou a oni za něma vytrhávají koleje, jako pražce. Oh, Takže ty mm. si vám ty jedeš, když máš nějaké známé v tom vnitrozemí, tak mm. to si vyhrál. Ale mm. přesně jak říkáš, drtivá většina prostě lidí nikoho tam neměla. Mm. A teď si vem, že ty přijdeš někde, kde nikoho nemáš, nic na tebe nečeká, nikdo nic neumí. Mm. A jak jako tam chce žít, jo? Mm. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. Mějte se.